Ahoj a vítejte u 15. dílu podcastu Odbrzděno. Dnes máme pro vás připravený formát spíše rozhovoru, jelikož naším hostem bude Tomáš Sivok. Ahoj, zdravím všechny. Odbrzděno. Tomáš, já se zeptám na úvod, abychom si tady vyjasnili, nám je jasný, že na tuto otázku si odpovídá určitě opakovaně, i Sparta to komunikovala. Dokázal bys nám přesně popsat, co je náplní tvojí práce teď na Spartě, třeba i na příkladu nějakého běžného dne, kdy třeba není zápas, tak abychom si dokázali představit, co je vlastně to spektrum témat, o kterých se můžeme potom i bavit výsledku. Tak je to vlastně taková spojka mezi trenérem, vedením a všema těma lidma, kteří se vlastně pohybují tady na Strahově v tom vrchním patře, to znamená A tým. A můj denní program je takovej, jako mají hráči, to znamená, já přijdu s trenérem, kde ten máme stát ráno v 8. A vlastně proběhnou nějaký meetingy o tom, kdo je zraněný s fyziema a s trenérama, kdo se zapojí do tréninku, jaká bude náplň tréninku. A řešíme tady ty běžné věci, pak vlastně se zapojuji do toho tréninku s tím, že vlastně na ty tréninky, které tréninky jakoby sleduju, buď se do nich i zapojím třeba, když vidím něco třeba, co se týče spíš třeba té obrané fáze, tak se snažím těm klukům nějakým způsobem jakoby pomoct. A pak vlastně po tom tréninku vlastně si rozebíráme ten trénink s trenérem, dám mu nějakou zpětnou jakoby vazbu a pak vlastně, když Rosa sem jezdí, dá se říct třeba jednou, dvakrát týdně, tak si třeba zavoláme, když je něco jakoby nutného nebo potřebuje něco konzultovat, tak mu zavolám nebo za ním zajedu jakoby na Letnou, nebo on sem vlastně přijede, takže vlastně víceméně držím ten program toho A týmu, co se týče jako bych byl v realizačním týmu. Když bych se ještě zeptal třeba na já nevím, nějaká konkrétní situace na tréninku a teďka, když si říkáš, že máš nějaký poznatek, co komunikuješ třeba už během toho tréninku, tak jakou formou to funguje, protože mně přijde, že může být nějakým způsobem třeba obtížný si přesně nastavit nějakou zónu, a já nevím, samozřejmě, nebyl jsem tam, třeba s trenérem, aby to na jednu stranu bylo z té strany přínosný pro to mužstvo a současně, aby to nějakým způsobem fungovalo v řízení toho mužstva, který si představuje, že bude mít Brian ten na starosti. Tak jako jestli tam je nějaká hranice. Tak samozřejmě, už se mě tady na tu otázku někdo ptal, tak samozřejmě to je, myslím si, že já jsem měl obrovský štěstí a myslím, že Brian taky, že my jsme v určitých věcech sociálně podobní. To znamená, že se nebudeme komunikovat, myslím si, že jsme jako hodně upřímní, co se týče té náplně té práce, že to není takový, že on by něco, že by mu to vadil a neřekl by mi to. Takže jsme si ze začátku samozřejmě nastavovali nějaké pravidla. Já jsem mu taky říkám, hele, když se ti něco jako nebude líbit, jak na tom hřišti funguju, tak mi to řekni, protože samozřejmě ty jsi trenér a já tady trenér nejsem. Ne, on řekne, já chci, aby si se zapojoval do toho, když uvidíš prostě třeba, tak těm klukům to řekni, nebo přijď za mnou, řekni mi to, jak to třeba jakoby vidíš. Takže nějak, jakože bych během tréninku najednou přerušil trénink a začal říkat, hele, tohle naprosto ne. Máš pištělku taky během tréninku? Ne, já spíš sedím a koukám, ale samozřejmě, když třeba vím, že ten tým potřebuje jak trošku jakoby namotivovat, tak třeba když byly ty těžší zápasy třeba před Plzní a tohle, tak se do toho snažím nějakým způsobem vstoupit, tak abych ty hráči jako hecnul trošku, aby opravdu cítili, že přichází ten zápas. Takže si i ty kuky jako snažím obcházet jak na tom hřišti, tak i mimo to hřiště. A stalo se asi jednou, že jsem do toho tréninku vstoupil, to bylo na začátku nějaký asi, já nevím, druhý měsíc, nebo byl to nějaký pátý nebo šestý týden přípravy, kdy jeden hráč o tom tréninku nepracoval tak, jak měl, tak jsem mi začal jako křičet a Brian se pak ptal, co to bylo, tak jsem mu to řekl, on říkal, jo, že to je fám, že on to samozřejmě byl rozdělený, byl skupinový trénink, takže já byl s tou skupinou jakoby jednou a hrozně mi to vadilo, že prostě ten hráč, který tady je, který tam si tam hrál nějaká poziční hra 5-5, tak jeden z toho vypadával furt a oni prohrávali a bylo to tím, že prostě jakoby neběhal, tak jsem samozřejmě tam zvýšil trošku hlas. Ale jinak vlastně o tom tréninku, že by jsem jako nějak měl potřebu, myslím, že ty kluci jsou tady nastaveni teď správně, že ty tréninky baví a hlavně už teďka jsou ty GPSky a všechny tady ty věci, takže oni nemají absolutně šanci něco, jako že by vypustili něco takovým způsobem, to jakoby neexistuje, takže samozřejmě jsme si to nějakým způsobem jakoby nastavovali,
a myslím si, že ty to už funguje jako při, jakoby, už jakoby naturálně tím způsobem, že se nějak jakoby nevadíme, nebo že by Brianovi vadilo něco, že bych já mu narušoval trénink, nebo že bych mu do toho vstupoval, to ne, to asi minimálně. Ty jsi zmiňoval, že se zaměřuješ nebo hlavně na tu defenzivní část, řečil hlavně stopery, krajní beky, případně jako defenzivního záležníka? No tak ono, samozřejmě já vždycky říkám, že ta obranná fáze začíná od útočníka, takže samozřejmě mi taky vadí, když jsme třeba pod nějakým tlakem, což samozřejmě v té lize moc není, ale jako samozřejmě se člověk do toho jakoby dostane a ty stopeři jsou pod tlakem, tak všichni vidí jenom tu obranu a nikdo nevidí, že třeba mu nebrání, já nevím, krajní jako záložník nebo útočník se na to vyprdne a oni přečíslou třeba jako nějakou stranu, takže samozřejmě i někdy těm útočníkům člověk jako řekne, hele, musíš se posunout tady, musíš mu to zavřít nebo musíš se mu nabídnout, zase když ten obránce má balón, tak nemá komu přihrát a ty hráči jsou třeba skovaný, nebo mu nedělají ty náběhy za obranu, tak takovýhle spíš poznatky, ale já si spíš ty kluky obcházím, což dělá hodně vlastně i Brian, v tom jsme, myslím si, že hodně podobný, že s těma klukama se snažíme jakoby mluvit během toho dne furt, jo, na snídani nebo ve fitku, nebo za nima se člověk sedne, když tam mají vlastně ten playroom, kde si člověk třeba si s nima zahrou třeba i pinches a člověk jakoby já to mám jakoby nastavený tak, že já s nima jsem jakoby kamarád a na druhou stranu oni ví, že jakmile se přijde jako na to hřiště, anebo jakmile nepracuje jako by na 100%, tak jim hrozně naložím. Jo, protože to si myslím, že by tak jako by mělo být. Já jsem nikdy neměl rád trenéry, který to brali vyloženě bič, anebo cukr zase, který byl moc sladký. Ale mám to rád, že to je jako přírodní, že prostě sranda musí být, protože kdyby se sem člověk netěšil nějakým způsobem, že by sem chodil jakoby naštvaný nebo ze strachem nějakým, tak si myslím, že by ho to ani nebavilo. Na druhou stranu je to jeho práce s Spartem, nejlepší klub v Čechách a ten tlak tady prostě je, takže ten tlak je na nás jako na všechny a když prostě se pracuje nebo když přijde ten zápas, no, tak musíme být 100% fokus všichni. Tak to je. Teď je vlastně taková trošku anomálie tím, že myslím si to ve fotbale je teď právě ne v létě, tak jak teď funguje vlastně ten tréninkový proces? Teď jsme vlastně začali trénovat mezi blok, dostali jsme od 20. vlastně po Ostravě jsme dostali volno na 10 dní, začínali jsme teď trénovat 2. a teď vlastně trénujeme do 20. trošku dostali kluci záhul, což je samozřejmě logický, protože jsme to nechtěli udělat, takže bychom trénovali až do konce listopadu a pak jsme vlastně ten celý prosinec dali úplně volný, což si myslím, že spousta těch kluků by asi mělo těžký se udržovat nějaký. Samozřejmě jsou tady kluci, kteří by to zvládli, ale jsou tady samozřejmě tací, kteří by to vzali až zase jako moc velkou dovču. Takže jsme tam udělali ten meziblok. A takže fungujeme teď, že spíš kluci opravdu dostávají ty fyzické dávky. Dneska zrovna měli jojo test, což je hodně nepříjemný. A měli vlastně kluci měli v pondělí měli testy minulý týden. Takže teď opravdu dostávají takové ty větší dávky, aby pak zase až bude ten desetidenní blok teďka mezi těmi jakoby Vánocem, aby to zase moc jako nestratili. Zmínil jsi ty fyzické testy, ono vychází, nevím, jestli to třeba vy sledujete, nebo hráči vychází buď v týmu, pro nás, pro fanoušky je to skvělý náhled do kabiny, co se děje a právě speciálně ta část těma fyzickými testama je vždycky hodně populární mezi fanouškama. A pamatuju si tam jeden moment, kdy mi přišlo, že Michal Sadílek, že všichni vlastně jdou dolů z toho pásu, z toho běžeckýho a všichni vyflusaný a Michal Sadílek mi přišlo, jestli jsem to dobře pochopil, jestli jsem dobře odezřel tam, co padlo, tak zaběh výborný čas. Myslíš Lukáše? Lukáše, ježišmarja. No. Já už jsem viděl, že na ně se vidí, tak divně kouká. No. Samozřejmě Lukáše, omlouvám se. To je. Pohodě. Takže Lukáše a přišlo mi, že z toho sešel, někdo mu tam plácal po zádech, že jako top výkon a přišlo mi, že je vlastně úplně v pohodě, že z toho jako tak prostě tak si zaběhal, sešel dolů a pokračoval dál, tak byl tam třeba někdo, kdo ti vyloženě překvapil nějak, jakoby, nějakým extrémním výkonem nebo něčím takhle, nějakou zarputilostí třeba vysloveně, nebo třetíma plícema, který podle mě Lukáš Sadílek má. Tak to je jeho, já vždycky říkám, že hráč, aby prorazil na vrcholový úrovni, tak musí být něco speciálního. A Sáďa vám prostě dvoje plíce, to je srdce týmu. Já myslím, že každý tým potřebuje takovýhle hráče. Jo, že Sáďa, neříkám, že je špatný hráč, ale jeho největší přednost je to, že dokáže prostě se pro ten tým rozdat, dokáže běhat a spojuje vlastně ten útok s tou obranou. A takže u něj to je už vlastně odmala, co říkal, tak jsem měl dvoje plíce a je to prostě úžasný hráč. A já bych sem nechtěl tady jako jmenovat hráče jednoho, protože opravdu, když si porovnáme ty výsledky, co měli kluci v létě a co měli teď, tak udělali obrovský progres.
jo, což já se těším hrozně a bylo vlastně vidět, že na tom, že na těch testech, ani když jsme dneska běhali ten biotest, tam nebyl nikdo, kdo by se na to vyflák. Což samozřejmě pozná, když si stoupím jako na tu lineu, tak člověk pozná, jestli se na to někdo vyflákne, anebo ne. Takže to mě udělalo obrovskou radost, že opravdu jsou tady kluci, kteří se chtějí jako zlepšovat, kteří chtějí být dobrý, kteří chtějí být lepší. A to je ten hlavní faktor toho, že můžeme být úspěšní. Protože jakmile by tady byli dva, tři, kteří by to narušovali, kteří by nechtěli, tak pak já říkám, že to je jako rakovina, že se to roztahne prostě a ten mu řekne, tohle je na parta, tam je to neděli a tohle, a už se to začíná jako rozežírat. Takže tady ty hráči, kteří vlastně nejsou schopní se obětovat a nejsou schopní se obětovat pro Spartu, tak tady nemají co dělat. Jo, to my jsme máme už nastavený od léta, kdy jsme si vlastně sedli s Rosou i s Brianem, že nebudeme akceptovat tady hráče, který se nebudou chtít podřídit Spartě. To znamená, klub je na prvním místě a ne sám hráč, jestli to bude nějaký individualista nebo někdo, který prostě nebude. Takže já doufám, že jsme to tak dostatečně řekli i hráčům a jedině tak můžeme úspěšně vrátit Spartu tam, kam patří. Já se zeptám možná trošku blbě, ale když si třeba zmiňoval teďka, že hráči obecně jako celek udělali velký posun v té fyzické kapacitě, tak kdybychom se zeptal trošku jako provokativně, tak jak si vysvětlit, že vlastně tam taková možnost toho posunu byla, když to tak jako řeknu blbě, že vlastně někde u toho maxima ty hráči už vlastně nebyly v té, už na tom fyzicky nebyly tak, když jsem Brian přicházel. Jestli to je srozumitelné, jak se na to ptám. Ježi, už nebyli na konci té sezony tak dobrý jako na začátku. No, jakože tam opravdu, jestli jsem to pochopil, tak ten skok byl relativně větší, tak jestli... Já si myslím, že to spíš vyšlo z toho, že jsme změnili to jako rozestavení a ten gameplay, jakoby, že jsme... Já jsem tam teďka vložil na tu fyzickou kapacitu, že jestli jsem to dobře pochopil, teďka z toho, co jsi říkal, tak jsi říkal vlastně, že hráči udělali velký krok v tom, co jsou schopni udělat jako ve fyzickém výkonu, čistě ne technickým. Tak vlastně já laicky bych předpokládal, že vlastně hráči ve Spartě budou poblíž maxima pořád a že už je to jenom na nějaký doladění. Není, tak já bych to chtěl tomu rozumět. To vůbec ne. Záleží na tréninkovém tom mikrocyklusu, který jako nastaví ten kondiční trenér. A pokud budu trénovat vytrvalost, tak budu vytrvalý, nebudu mít, já nevím, třeba maximální rychlost, nebudu mít rychlost ve vysoké úrovni toho jako nasazení, tak to si myslím, že ne, jo, že prostě se to trénuje, my se snažíme trénovat hodně intenzivně, snažíme se trénovat, ne aby ten trénink měl 2,5 hodiny, ale by měl třeba 1 hodinu 20, ale aby se ty kluci prostě nezastavili. Takže samozřejmě tam se zvedá ta kapacita, kluci trénují hodně, nebo k tomu by asi vám řekl blíž Chris, jako, ale hodně sílu trénují, dynamiku a tady ty věci se furt opakujou a oni vydrží vlastně jako pracovat v té vysoké intenzitě po dlouhou dobu, což je v tom dnešním fotbale rozdíl, protože není podle mě ani rozdíl mezi dřívějším naběhenýma kilometrama a teď, akorát se to liší v té intenzitě. Jo, že dřív se taky hráči naběhali 12 kiláků nebo 13 jako Sáďa třeba, ale nebylo to v takové intenzitě. Dneska ten fotbal se dostává do té intenzity, takže my trénujeme, aby ty hráči vydrželi v té největší intenzitě v tom zápase co nejdelší dobu. Jo, takže, a to se samozřejmě musí trénovat, to tak je, protože já si pamatuju, když jsme začínali vlastně tady trénovat těch prvních 5-6 týdnů, tak ty kluci byli úplně vyřízení. Ty byly úplně dead, jako ty byly po týdnu sotva chodili, to i Sáďa, který vlastně má ty dvoje plíce, který na to zvyklý od trenéra jako Svědíka, tak s tím měl obrovský problémy. A vlastně dneska, když už vidíme, jak ty kluci už to jako berou, tak jsou unavený, ale už to je pro ně jako normální trénink. Už prostě to není takový, ale když to člověk srovná s těma číslama, to znamená, tam je ta maximální rychlost, ta rychlost je vysoký intenzitě, tak jsou ty čísla třeba o 20 až 30% lepší, než co byly oproti tomu létu. Jo, takže pak ještě záleží to, co jsem jakoby narážel já, v jakým hrajete jako rozestavení, jaký máte ten herní plán toho, jestli chcete napadat od první minuty jako vysoko, nebo jestli čekáte ze středního jako bloku, jo, že třeba pak hrajete proti Plzni, jak jsme hrali, tak jsme vycházeli z nějakého středního bloku, kde opravdu nechodíte do nějakého pressingu, než když třeba člověk doma hraje, teď pásom proti Budějovicím a chce honit, no tak samozřejmě tam těch náběhů a toho všeho je víc, to je jako logický. Dneska se člověk podívá na to mistrovství světa, tak jsou tam týmy, který vyloženě čekají, nikam se nehrnou, jo, a nejsou tam takový ty, že by vyloženě presovali a napadali všude, třeba jako to dělá City,
nebo jako to dělal třeba Liverpool, jo. Takže ty zápasy jsou hrozně jako rozdílný, ale samozřejmě ty nároky jsou vyšší, samozřejmě na ty krajní hráče, na ty středáky, třeba už ne tak tolik jako na ty stopery, že jo, protože ty se do toho třeba ani tolik jakoby nedostanou, ale na ty ofenzivní hráče a na ty kraje, to, ty nároky jsou hodně vysoký, no. Když jsme teď se otřeli vlastně o ten herní styl, tak já se možná k tomu dozeptám, nakolik se, řekněme, ambice, se kterými přicházel trenérský tým, potažmo vy jako komplet, teďka myslím jako všichni, co jsou v tom angažovaní, měnili v průběhu podzimní části a nakolik třeba se ještě můžou změnit i směrem do jara. Jestli třeba ta představa o tom, co by šlo udělat teď hned, byla třeba jiná v létě, protože nám se to těžko vnímá. Jo? Já když si třeba vzpomenu na první zápasy, tak třeba na mě to působilo dojmem, že intenzita pressingu byla vyšší než potom postupně v dalších zápasech. Jo, že ta ambice byla postavená nějakým způsobem a muselo se z toho třeba slevit, ale já předpokládám, že tohle to spíš odpovídá nějaký herní filozofii, ke který se my budeme chtít dostat. Je to spíš jenom otázka času. Tak čtu to já správně, nebo je to něco, co jsem nepřesvědčil? Já si myslím, že asi každý trenér, a to nejsem trenér, ale myslím si, že každý trenér musí hrát to, co jaký má jako hráče. Člověk nemůže hrát, teď plácnu, jako hraje Liverpool třeba, když na to nemá typ hráčů. Jo, takže samozřejmě my máme nějaký typy hráčů a trenér se samozřejmě snaží dát do modelu tak, aby to sedělo, aby jim to sedlo, aby jsme získávali ty body. Samozřejmě tam byly nějaké probíhání, začalo se 4-2-3-1, že jo, nějakým způsobem, pak jsme chvilku hráli 4-4-2, pak jsme vlastně přešli na 3-4-3, jo, a vlastně nám nejvíc asi sednul ten styl, kterým jsme začali hrát to 3-4-3, kdy vlastně se zapojil Pany do pozice toho stopera, hráli jsme tam s těma halfbackama, Čvanči se vlastně připojil ke Kuchtičovi trošku z kraje, tak a tím jsme vlastně, že jsme nemohli najít úplně pořádně tu desítku, která by nám rozhodovala ty zápasy, dávala ty finální přihrávky a v tomhle tom systému vlastně vypadla a sedlo nám to úplně nejlíp a získali jsme s tím nejvíce těch jako zápasů, takže člověk asi musí vždycky, protože ten tým byl nějak jako v létě, nepodařili se udělat nějaký transfer, který rozsah chtěl ještě dotáhnout, který se nepovedli úplně, takže byli ty hráči, kteří tady byli, no a teď se hledal ten systém, který samozřejmě bude jako fungovat. Trenér tady byl vlastně nějaký, teď je tady 6 měsíců, takže i on potřebuje ten čas, aby ten tým poznal, aby poznal ty hráče a ten proces je samozřejmě dlouhej. Já neříkám, že skončíme u 3-4-3, trenér má samozřejmě nějakou filozofii, to by vám asi řekl on sám a já nejsem vlastně od toho tady, abych říkal, jakým stylem nebo jakým způsobem budeme hrát, ale může to být tak, že budeme hrát třeba 4-4-2 nebo 4-2-3-1 teďka jako na jaře, takže já akorát říkám, že musíme hrát ten stav, s jakým budeme vždycky vyhrávat, takže samozřejmě se to vždycky analyzuje se to, máme i vlastně každý týden vždycky schůzku Brian, já vždycky rozsáhl, nějak si sedneme do kanceláře, řekneme si k tomu, co bylo dobrý, co bylo špatný, co bychom chtěli zlepšit a na čem je potřeba pracovat a snažíme se proto, aby ten systém byl jako vítězný. No, to je vždycky to, jako to nejtěžší, vždycky je to super to, že si to člověk narysuje na začátek té sezóny, to funguje celou tu sezónu, tak je to super. Jo, ale pak samozřejmě se tam člověk v tom trošku hledá, tak to trvá díl a nám se to vlastně stalo i těch 5 zápasů, kdy jsme vlastně získali 5 remíz. A dneska, když se na to člověk podívá trošku zpětně a ví, že kdyby z toho uhrál 2 ty zápasy, tak jsme byli dneska na 3 body z Plzní. No. Takže samozřejmě já věřím, že ten tým bude ještě silnější teď v zimě, jsem o tom přesvědčený. A akorát to potřebujeme potvrdit výsledkově, protože vždycky ty lidi hodnotí samozřejmě předvedenou hru a ta se vždycky hodnotí 2 dny, 3 dny, ale vždycky se hodnotí ty výsledky a ty body. Že jo? Dneska už si těžko někdo pamatuje, když to vyloženě není nikdo, nějaký člověk, který to sleduje každý zápas a analyzuje to, tak nikdo teďka mluví, jak jsme hráli s Bohemkou doma a jak jsme hráli s Hradcem, tak to si každý se podívá 0-0, 1-1, 2-2. A řekne si to, tady ztratili body, tady zbytečný, jo. Ale jakým způsobem a jak jsme k tomu došli, to už zase nikdo moc neřeší. Takže my musíme najít to, v čem budeme prostě silně, v čem budeme my vyhrávat. Třeba dám příklad teď jako Plzeň, která v úzovkách nehrála hezky pro oko diváka, no ale získává fotbaly, jo. Takže my musíme najít podobný styl. My bychom samozřejmě byli rádi, aby jsme byli jako Liverpool nebo jako City, který hrajou krásný fotbal, ještě u toho vyhrávají, to by chtěl asi každý. Ale pro nás je důležité to, aby jsme získali body.
A zlepšoval ještě hráče, což vlastně s tím i Brian, s tím vlastně Rosa převáděl Briana s tím, že máme spoustu tady mladších hráčů a ty mu potřebujeme prostě zlepšovat na to, aby jsme mohli prodávat a na to, aby jsme si vychovali svoje hráče a nekupovali třeba úplně zase všechny hráče z ligy. Hmm. To je jasný. Určitě, Sparta má výbornou akademii, funguješ třeba i s nějakým přesahem do B týmu? Zatím ne ještě. Zatím je to ještě v plánu? No, něco tam takového bylo a myslím si, že asi možná časem jo, ale Rosa spíš chtěl teď, aby, nebo i já jsem to chtěl, aby jsme se spíš věnovali tomu A týmu, aby jsme to poznali, protože samozřejmě já jsem tady taky nebyl, takže nevím, jak funguje A tým, B tým, mládež. Takže já jsem spíš zainteresovaný teď, nebo úplně jsem zainteresovaný v tom A týmu a na Bčku chodím se pravidelně dívat na ty domácí jako zápasy a samozřejmě na to nějaký jako názor mám, ale zatím ten přesah tam není. Když se ještě zeptám k tomu příchodu, protože o tom, že by se měl zase vrátit do Sparty v nějaký manažerské roli, se spekuloval už roky dozadu, co já si pamatuju. Hmm. Tak v čem to letos bylo jiný, že jste se s Tomášem Roseckým domluvili oproti třeba těm předchozím rokům? Trenér. Já jsem řekl, že půjdu my jsme s Rosou vlastně byli už v kontaktu od té doby, co jsem se vrátil. Tam vlastně probíhaly nějaké ty věci, že jsem měl vstoupit do Budějovice jako z pozice majitele, a takže Rosa mě vlastně oslovil až potom, když už to bylo rozjet, jsem mu řekl, Rosa, pokud by nám to jakoby nevyšlo, tak se rád připojím za nějakých okolností, ale už jsem tady rozjel nějaký projekt, který prostě chci dotáhnout, nakonec to jakoby nevyšlo, tak zase jsme si s Rosou sedli, ale vlastně ta doba pro mě nebyla ideální v tom, že já jsem chtěl přicházet v tom, abych, když už tady budu, tak aby to byl trenér, který veme moje názory, který mě to bude respektovat a já vím, že můžu tomu týmu jakoby pomoct. A ne, abych tady vlastně jenom byl, že bych tady byl a dostával jsem tady peníze a seděl jsem tady nějakým křesle teplým, tak to by mě asi nebavilo, to zapotřebí nemám. No. Když jsi přicházel, když to Sparta oznámila, tak si pamatuju, že i u nás, když jsme to vydávali, tak to mělo velký ohlas, velmi pozitivní ohlas u fanoušku. To znamená, že si pořád mezi spartanskými fanouškama zaslouženě braný jako velmi úspěšný hráč a respektovaný. Na druhou stranu to určitě zase na tebe vyvíjí určitý tlak, protože ty očekávání jsou teď hodně vysoký. Tak neproblesklo ti v hlavě i třeba tohleto, aby si nesklamal nejenom sebe, ale i Spartu a fanoušky, kdyby se třeba tahle mise nepovedla? Tak já se pamatuju, že jsem podepsal první profesionální smlouvu v 15 letech a od té doby furt někde slyším, že na to nemám. A to si myslím, že nejsem asi jediný. Že to tak všude je, jako, že ten tlak jakoby je. Samozřejmě ten na to, a člověk furt musí opakovat a samozřejmě si projde horším obdobím k tomu, aby se dostal na ten vrchol. Takže já jsem to tak měl i jako hráč, že věřím na tvrdou práci poctivou. To znamená, že vždycky upřímně říct ty věci tak, jak jsou. A když myslím, že když je ten směr prostě správný, tak věřím tomu, že vždycky ty úspěchy přijdou. Někdy to trvá díl, někdy kratší dobu, ale věřím tomu. Takže samozřejmě já jsem za to rád, věděl jsem, s čím jsem jdu, že vlastně mám hlavu na špalku stejně tak jako Rosa a jako všichni ostatní, co jsou tady jako trenéři, ale to k tomu patří. Takže já se tady toho jsem se nikdy nebál a samozřejmě vím, že když budu jako neúspěšný, tak za to budu plenčovaný, ale to k tomu samozřejmě patří. Takže já tomu věřím, proto jsem se zase vrátím k tomu, proč jsem sem přišel, protože ta filozofie, kterou má trenér, kterou má Rosa teď, který je tak, proto já jsem přesvědčený, že to bude fungovat. V minulosti jsem se nešel, protože jsem si nebyl jistý, že to bude fungovat. Změnil se nějak tvůj názor za tu dobu, co jsi teďka řekněme cirka půl roku ve Spartě, tak jestli jako znovu zpátky oproti tomu třeba jestli přicházel, že třeba některé věci zvenku vypadají jinak, než jsou reálně, nebo žádný velký dramatický překvapení, to na tebe nečekal. No tak já jsem vlastně nevěděl, jak to funguje, jako zvenku to člověk vnímá takovým nějakým způsobem, to, co vidí na tom hřišti, to, co si přečte, nebo já jsem si zavolal spousta věcí jako s Rosou, takže jsem spousta věcí viděl, ale samozřejmě, když tady člověk je každý den, tak ty mezilidský vztahy jsou samozřejmě jiný a člověk někoho poznává víc, teď se s někým pozná, takže ten druhý se snaží být začátku jako perfektní, pak samozřejmě za tu dobu se trošku otrká, ukáže trošku emoce, takže je to samozřejmě úplně jiný, když tady ten člověk je, ale není to pro mě, já se musím přiznat k tomu, že teď to zase nechci jako plivat to, co bylo v Budějcích, ale já jsem vždycky říkal, že daleko jednodušší je dělat fotbal třeba v Budějovicích, protože to je rodinný klub a je tam hrozně moc málo lidí na to, aby to fungovalo. Jo. A Sparta vždycky, nebo Slávě, nebo Plzeň, už jsou větší kluby a je tam těch lidí hrozně moc.
Na mě paradoxně to funguje tady, nejsou žádný problémy, co se týče, když si něco řekne, tak to platí, není s ničím žádný problém. Co se týče, když se na něčem domluvíme, tak to platí. Jo? A když to třeba u dějících to bylo pak složitější, že na čem se domluvili, tak to absolutně neplatilo. Takže je to takový paradox, že v té Spartě by to nemělo jako fungovat v tom, že tady je hrozně moc těch lidí, ale já jsem zaklepat za tím, že co se týče od vlastně Dana Křetinského, který jsem vlastně viděl za tu dobu asi jednou, takže co se týče Čuper, co tam je, Hrdlička, Rosický, já, Brian, že to prostě funguje, že ty si něco řekne, tak to prostě platí. Jo? Že, a to si myslím, že je pro mě jakoby důležitý ty mezilidský vztahy, že nejsou tady žádné vnitřní boje. Že když začnou vznikat nějaký vnitřní boje, tak nikdy to není ten společný cíl. A to já jsem i nějak měl nějakou besedu v létě s fanouškama, tak se mi tam někdo z fanoušků jako na to ptal, že slyšel, že to uvnitř klubu jakoby nefunguje, jako v kancelářích a tak. A já jsem právě byl úplně překvapený, protože já měl úplně ten pocit jakoby jiný. My jsme přišli jako na ten zápas a tam všichni nahoře úplně prostě musíme dneska zvládnout, musíme úplně tím všichni žili. Což bylo pro mě úplně co novýho, protože jsem na to nebyl zvyklý, že by to úplně tak všichni prožívali. Jo, když jsem byl předtím, tak to bylo jo, tak jdeme vyhrát, super, ale tady to bylo vyloženě, ty lidi úplně žili a byli jasně ve stresu taky, protože oni vlastně taky dostávají tu nálož od těch lidí všude, že chodí a říkají, no vy to hrajete na prta, vy to hrajete. Takže oni to taky drží, oni to tomu taky přejou, aby se dařilo. Takže já jsem ten pocit neměl a jsem z toho zatím jsem tady vlastně nějakých 6 měsíců a ten pocit mám prostě skvělý. Jo, my samozřejmě potřebujeme k tomu, aby jsme si získali ty fanoušky jako na svou stranu, potřebujeme ty výsledky. A já prostě jsem přesvědčený o tom, že samozřejmě za nějakou dobu ty výsledky budou. Já tomu prostě věřím. Spousta lidí se asi řekne třeba, že jsem blázen a že budu říkat, že tak kecá a takhle. Já prostě věřím na tvrdou práci a myslím si, že jsem už nějakou chvíli jako někde byl, že jsem poznal hodně trenérů. A myslím si, že Sparta těžko by hledala lepšího trenéra. Co se týče i jako teď to, jako také trenéra, možná jo, ale i jako, aby to fungovalo jako sociálně, aby s těma lidma jako vycházel. Jak Brian se snaží jako zapojit nejenom ty hráče, snaží se zapojit ty lidi z celé budovy, ať jsou to trenéři mládeže, ať jsou to trenéři Bčka, ať je to tady paní uklízečka, lidi, co se o nás tady jakoby najídlo, všechny se snaží jako zapojit, což je podle mě v dnešní době obrovsky těžký, protože jsem zažil spousta trenérů, který prostě tady ty lidi absolutně jako by nerespektují. Mají prostě jenom ten svůj první tým, jedou trénovat a nazdar. Jo, a Brian je spíš takový, že se snaží udělat takovou tu familiární atmosféru, tak aby to prostě fungovalo, což si myslím, že je hrozně důležitý, jo, protože já vždycky říkám, že Brian mi připomíná hrozně trenéra Biliče, když jsem ho měl já v Bešiktaši a byl hrozně podobný. On dokázal ty hráče dostat hrozně jako na svou stranu, že byl přesně s tím, bavil se s tím nejenom o fotbale, o těch normálních věcech, a na druhou stranu měl jim šlápnout hrozně na krk. Jo, a zase získal si ty lidi v tom klubu a pak když odcházel, tak ty lidi brečeli a to bylo po 2 letech. Jo, protože ty lidi věděli, že prostě on, když byl nějaký průšvih, tak ten trenér se vždycky za ty lidi postavil. A to si myslím, že je vždycky hrozně důležitý tak, aby ten klub, aby ty lidi fungovali tak spolu. Tak já vždycky říkám, že v úvozovkách i ten hráč jako na tom hřišti je stejně důležitá ta uklízečka, co uklízí. Protože když to nebude fungovat tak to prostě tak nikdy nepřijdou ty úspěchy. A to je podle mě ten základní faktor toho, aby ten klub byl zpátky úspěšný, aby všichni byli na jedné lodi. Ten mindset takový, ten, že jdeme to vyhrát a všichni tomu věří, to jsem cítil z klubu, když jsme jeli do Plzně, nebo když vy jste jeli do Plzně, tam jsem opravdu věřil de facto od začátku, viděl jsem, že to nastaví těch hráčů správný, ale teď trošku se vrátím zpátky v čase a ten pocit jsem vůbec neměl z derby. Tam mi přišlo, třeba mi k tomu řekneš víc něco, jak to probíhalo před, jestli tam byla nějaká nervozita, nebo já si to nemůžu představit, jo? Já nejsem samozřejmě, nebo nebyl jsem vrcholový sportovec, ale mně přišlo, že nás strašně položila ta první chyba a ten tým prostě, David Novotný u nás v podcastu říkal, že, nebo on to říkal nám v četu, ale to je jedno, nebudeme vadit určitě, když ho budu citovat, ale on říkal, že v derby hrál derby jenom Slávy a my ne, my jsme se přijeli podívat a dostali jsme 4-0. No, tak já si musím přijít, že za takových pár zápasů hrál taky. Jako, já nevím, vy jste to kluci nehráli, ale když se zeptáte těch profi hráčů nějakých, když dostaneš, vlastně to bylo v druhé minutě, no v první minutě. Na začátku. Byla druhá minuta a pak asi 14. No. Ne, hned. Druhý gól. Tak nějak. Je to možný, jo. No 15 minuty to jo, bylo 2-0 do 33-0, že jo. Když dostaneš takové dva rychlé jako zásahy a teď najednou si viděl, že ta Slávie je prostě úplně na koni.
Já to tím jako nechci omlouvat ten výkon, jako byla to katastrofa, to vůbec, já jsem to kluku hned po zápase řekl hned v kabině a vím, že tam byly hrozný emoce v tom a jsem jim to řekl už s nějakým odstupem asi po 10 minut potom jako zápase, že hrát ve Spartě znamená, i když se nedaří, i když se může prohrát, tak vždycky ten hráč by měl odejít s tou hlavou vstyčenou a my jsme odcházeli s hlavou dole, spráskaný, jako spráskaný psi. Na druhou stranu zase musím říct, že já jsem tady těch pár zápasů hrál taky, když prostě dostaneš v druhé minutě a třeba ve 14. minutě dva góly. Ta Slávě byla prostě v absolutní euforii a my jsme byli absolutně jako v totálních, jako nechci říkat s čem. Klidně řekni, tak, tady jsi brzděnej. No, takže no, úplně až jako na dně a vím, že je to hrozně těžký se z toho pak dostat jako hráč, hrozně těžký, že třeba jako chceš. A my jsme vlastně shodou okolností, když se člověk jsme si podívali třeba na ty data, tak my jsme měli nejhorší data jako ze všech těch zápasů, co jsme hráli. Jo, a bylo to tím, že prostě ty hráči už vlastně se snažili jenom bránit, aby dostali ještě víc gólů, už byli prostě, odráželo se to, nespracovali jsme balon, odražený míče měli oni, takže tím to nechci jako omlouvat, samozřejmě tento jakoby nastavení, ale ty dva góly to hrozně ovlivnilo a kluci už neměli tu sílu se dostat zpátky, nebyl tam někdo, kdo by to vzal jakoby na sebe. Ale nebylo to, jako by nemyslím si to tím, že to bylo nastavení jako tím, že by šli do toho zápasu jinak než tý Plzni. Ale prostě ty dva rychlí góly nás složily do takového stavu, že se nebyli absolutně schopni jako reagovat. Bylo to hrozný, hrozný pocit. Já doufám, že už to v životě nezažiju. Prozradíš třeba, jakýho typu byly ty emoce po zápase? Já vysvětlím, proč se na tohle to ptám. My dlouhodobě říkáme, Sparta točí, už jsme zmiňovali buď v týmu, super formát. My bychom třeba rádi přivítali něco podobného, nebo nějakou ukázku, nebo cokoliv, aby o tom někdo mluvil, jak to vypadá po prohraném zápase, protože často si fanoušci myslí, že těm hráčům je to de facto jedno, že prostě prohráli, jedou domů, peníze přijdou, jo, teď jsem hlas lidu trošku, jo. Ale prostě nic se neděje, jde se dál a zase se trénuje. Pak je rozhovor před zápasem, 2-3 dny před dalším zápasem a samozřejmě jako takhle, co mají ty hráči říct jiného? Samozřejmě řeknou, chceme to odčinit, chceme vyhrát, on se zápas nepovede. A už se to nabaluje, jo? Tak jenom myslím, že třeba nastínit, jaká byla emoce. Nechci tě do ničeho tlačit. Ne, tak já si myslím, že to, co zůstane v té kabině, tam mělo zůstat, jenom řeknu prostě, že já vím, že jsem tam měl, my jsme tam zrosou vlastně, nebo my chodíme všechny ty zápasy vždycky v poločase za Brianem a řekneme mu nějakých ve dvou jako minutách nějaký poznatek, co třeba vidíme, protože já vlastně ty domácí zápasy sedím s klukama, co analyzují ty zápasy úplně jako nahoře. Takže samozřejmě tam vím, Rosa tam sedí taky bokem, a takže tam řekneme nějaký feedback zpátky trenérovi. A vím, že jsem tam chtěl jít do té kabiny, abych jako tam zvýšil hlas, ale tam to lítalo vzduchem všechno. Takže vlastně ani to nebyla potřeba, nebudu říkat, kdo z těch kluků byl ty zkušený, takže vím, že tam lítali, že tam byly nějaké jako mezi sebou jakoby nadávky. A takže tam ty emoce byly obrovské, byly tam i po zápase, proto jsem pak říkal já, že jsem v té kabině byl, tak jsem jim to řekl a už jsem to řekl bez emocí, pak jsem to zopakoval ještě v tom týdnu, potom když pak začal ten týden, pak vlastně si myslím, že i pro nás možná bylo lepší to, že nám odložili ten zápas s tím Slováckem, že vlastně by asi hned kluci dostali hroznou čočku od těch fanoušků, že my jsme byli za 14 dní až do té Plzně, takže ty emoce byly obrovské. Ty emoce byly obrovský a jestli si jako lidi myslí, že to je tak, že člověk prohraje takovýhle zápas. Samozřejmě nejsou to všichni, protože každý jsme jiný. Jsou tam lídři, jsou tam kluci, kteří jsou extroverti, kteří jsou zase introverti. Takže samozřejmě někdo se tam projeví víc, někdo míň, ale ty emoce tam byly obrovský. Já jsem z toho byl překvapený sám, protože jsem tam vlastně chtěl jako vlítnout, protože vím, že zase nemáme těch v týmu těch lídrů tolik. Který by to, ale byli tam vlastně i kluci, byl tam i Láďa Krejčí, byl tam i Čelda, byli tam kluci, kteří nehráli a kteří vlastně do té kabiny taky jako by nalítli a kteří tam začali řvát, takže ty emoce tam byly, jo. A jestli si někdo myslí, že ty kluci si slečou kopačky, jdou se ho osprchovat a řeknou, hele, tak příští nehrám jako zase, tak takhle to nefunguje. Samozřejmě i je to na ně, je to taky stres, že on pro ně to taky tlak, pro ně to obrovská, oni si uvědomují, co to je, že nikdy nemůžou vyjít ven a že prostě budou všude probírat lidi a že hrou o svou kariéru, jako. Jak říkám, nejsou to asi všichni, samozřejmě se mezi nimi najde, jako já jsem zase říkal, za tu kariéru byli hráči, kterým to bylo trošku víc jedno, kteří se druhý den jako vyspali. No a já, když jsem třeba příklad mě udělal chybu, tak jsem se styděl druhý den do té kabiny, protože jsem prostě viděl, že jsem to těm klukům jako posral, takže jsem se za to styděl, jako jo. Ale myslím si, že tenhle zápas těch emocí bylo hrozně moc a myslím si, že to byl možná
jako bylo to, je to asi blbý říct, ale pro nás to byl správný jakoby výprask tomu, že ty kluci si uvědomili, vlastně takhle ne, takhle to nejde. A pak když byste viděli těch 10 dní do té Plzně, jaký byly ty tréninky tady, jak se to tady řezalo, to jsem ještě nikdy neviděl. Jako to tam opravdu to byly zákorky o tom tréninku, který já jsem jim pak říkám, kluci, dobrý, tady to některé ty zákroky byly až za hranou, protože samozřejmě v sobě ty emoce, říkám, to jste mi dokázat jako na tom hřišti. No ale prostě se mi líbilo to, jak je oni udělali ten feedback zpátky proti té Plzni, že šli a o té Plzni vlastně ty zápasy jako získávali a začali tomu věřit, že prostě tam musí jít poctivě do každého zápasu a koncentrovaný od první minuty. Že se nemůže stát, aby jsme ve 14. minutě dostali takovýhle dva góly. Protože pak chceš, ať chceš, anebo nechceš. A viděli jsme třeba spoustu zápasů mezi Barcelonou a Realem, kde ty zápasy skončily třeba taky 5-0. Jo, taky prostě dostali dva góly a už to nechytli. Jo, protože pak ti narostou křídla, ty Slávy, že jo, bylo tam 20 000 slávistů, a jim vycházelo úplně všechno. A neříkám, že Slávy hrál nějak dobře. To si pojďme říct, že Slávy jako nehrála ten nejlepší fotbal, co třeba hrála před dvouma rokama. Jo, ale my jsme v tom zápase byli absolutně katastrofický. Jak to třeba prožíváš ty konkrétně, když vidíš takový zápas a teďka víš, že s tím asi jako už nic nemůžeš udělat, ale současně s tím týmem vlastně žiješ, protože jste v denním kontaktu. No, tak bavíme se o tom vždycky, že když třeba s Rosou nebo s těma klukama jdeme nahoru na tu tribunu, tak si říkáme tak a teď si můžeme udělat vůbec nic. Jo, že to je takový to, že když jsi byl ten hráč, jo, tak si prostě mohl se do toho nějakým způsobem jako zapojit i třeba v tom poločase, když to nevyšlo, mohl si to nějak ovlivnit a teď jakoby nemůžeš. Samozřejmě pro mě to je obrovský, zase mi říkám, my jsme s Rosou úplně jiný. Rosa je, který sedí a nedává emoce vůbec jako najevo a já to hrozně prožívám. Jo. Já bych prostě vyskočil z té kůže a ten člověk prožívá každou tu přihrávku. Teď z té tribuny to každý vidí ještě perfektně, že jo? Tam to vidí každý, kam by měl přihrát, jak by to mělo být. Takže pro mě je to obrovsky těžký. Jako, pro mě já to prožívám a není to toho, že bych jako se bál o sebe, ale bojím se o ty kluky. Já to za ně prožívám, prostě, aby dali dobrou tu přihrávku, aby to prostě zvládli, aby zvládli jako souboj. Takže já se snažím i před tím zápasem vlastně obejít ty kluky ještě těsně před tím zápasem a říct si prostě, aby do toho zápasu šli. Já vždycky říkám, běžte do toho zápasu, ne prvně jít hrát fotbal, ale prvně jít bojovat, chytit se nějakým soubem a potom hrát fotbal. Protože mně se stávalo jako hráči taky, že když jsem tam šel najednou, že si půjdu zahrát fotbal, že už jsem jako, že jsem si věřil všechno, tak najednou jsem prohrál jeden souboj, druhý a pak už se do toho člověk nedostane zpátky. Takže já vždycky říkám, my do toho musíme jít na 100% nachystaný jakoby hlavou a říkám, a potom jste hráči, který tu kvalitu máte, proto jste jako ve Spartě a potom jako přehrajete každýho lize. Každýho můžete i porazit i tu Slávy klidně 5-0, ale musíte být nachystaný tady. A to si myslím, že se ty poslední zápasy povedlo a my to teď musíme prostě udržet. Samozřejmě, jak jsme se ještě bavili, nebo se budeme asi bavit o tom, že přijdou ještě nějaký hráči a my ten kádr potřebujeme ještě posílit, proto aby jsme byli ještě lepší. Ještě lepší. Protože tady my chceme být úplně jako nejlepší a jak už jsem říkal tady na začátku vám, ve Spartě není prostor pro průměrný hráč. Tak když už nám to téma krásně otevřel, tak nám je jasný, že tady nevyjedeme seznam a nebudeme si povídat konkrétně. Ale obecně dá se třeba počítat s tím, že bude třeba víc změn, víc odchodů, jakože víc než třeba 3 a příchodů, protože poslední roky to zimní přestupový období spolu Sparty bylo spíš klidnější. Tak bude to tak podobně, dalo by se takhle naznačit aspoň v tomto směru, nebo že třeba bude víc příchodů, třeba nějaký odchody, nebo tak první řadě bych si chtěl říct, že to je spíš otázka pro Toma, pro Rosu. Nicméně já můžu říct, že bychom chtěli být aktivní, jak to bude vypadat v reálu, teď právě záleží i na Tomovi, jak zvládne ty jednání s těma hráčema, ale samozřejmě bychom chtěli být aktivní, protože si myslím, že chceme být ještě silnější na jaře, takže bychom ten kádr chtěli posílit. To samozřejmě znamená příchod nových hráčů, ale kolik to bude, to ještě nevím. Za nás stačí, že jsi mluvil plurálně, byli to hráči, takže to nebude. Nebo minimálně se neřeší. Takhle chtěli bychom hráči. Já se třeba zeptám, ty si říkáš, že jsem tvůj zase primárně poradní, ale tak třeba když, jakou možnost máš třeba, jako když se tam konkrétně na tvojí pozici, ovlivnit, když třeba vidíš, že ten tým má někde slabý místo, tak
pak si jdeš za Tomášem, nebo jak to probíhá? Řešíme to s Brianem, který ho třeba vlastně mám každý den u sebe, takže mu to hned třeba řeknu a pak přijde Rosa, jak to řešíme všichni. No. Takže samozřejmě já to říkám tak, jak to je, a když vím, že někde jsme slabí, tak samozřejmě jako neříkám, že to tak musí být, protože Brian je trenér. Asi bylo nefér, aby my jsme jako s Rosou mu říkali, kdo má hrát a kdo nemá hrát. Ale samozřejmě mu ten feedback dáme, aby nad tím přemýšlel, protože samozřejmě Brian je skvělý trenér, ale myslím si, že my zase tu Českou ligu známe trošku víc a myslím si, že mu můžeme dát ty názory toho, jak určitý tým, jakým způsobem jako hrajou, jaká tam je třeba rivalita, byla Ostrava, tak jsme mu třeba říkali, jo, že jaká tam je atmosféra, když jenom do Brna, do Plzně a historicky, jak to tam. Takže tady ty věci samozřejmě Brian neví a ty se mu snažíme nějakým způsobem dát, jakým způsobem hrajou ty týmy, protože zase, když se podívá na nějaký ty sestřihy, tak nezná úplně ty hráče, který třeba proti tím jakoby nastupují, takže i tady v tom se snažíme nějakým způsobem mu pomoct. Co byly třeba řekněme 2-3 momenty teďka z té podzimní části, které ti nejvíc utkvěly, kterým se třeba myšlenkama vracíš? Asi to bylo derby. No, derby ty negativní určitě. A jestli třeba ještě nějaký jeden, dva... Tak určitě těch pět jako remíz, to určitě mě žralo hrozně, protože to byly zápasy, které neříkám, že všechny, ale prostě říkám, 3 jsme z nich měli vyhrát. Měli jsme to zvládnout, vždycky těch posledních 30 jsme na to měli, ale 30 minut, ale nedokázali jsme to rozhodnout. A ten třetí byl asi v Plzni, protože jak ty jsi to tady říkal, tak já měl úplně stejný pocit. Já viděl, že tam, já jsem nevěděl, že tam vyhrajem, ale viděl jsem, že tam určitě neprohrajem. Že ten tým, když jsem viděl, jak pracoval v týdnu, jak byl jako nažavený, a když člověk hraje nebo dělá vrcholný sport, tak už dokáže rozpoznávat obličeje hráčů, když jdou do nějakého výkonu. Já vždycky říkám, když jde hrát Champions League, nepotřebuje říkat, co to je jako za zápas a jak ho má jako by namotivat. Každý ten hráč je 150% koncentrovaný na ten zápas. No a když jde potom hráč do Domažlic, tak už třeba vidí, jak ten obličej a úsměvy a takovýhle, už je už není 100%. Jo. Takže pro mě to bylo ten pocit, že já jsem prostě viděl, že to zvládnem, a ještě se všude psal, že jsem nevyhrál 11 let a takovýhle ty věci. A já jsem prostě viděl, že ty kluci chtějí. Takže já jsem viděl, že tam neprohrajem, vyhráli jsme tam, zlomili jsme nějakou tu sérii, a to pro mě byl ten moment to, že tam prostě jede Sparta. To jsem i klukům po zápase hned říkal. Jo, hned jakoby v kabině, že tohle to je Sparta. Že prostě jsem věděl, že tam prostě jedeme neprohrát, že se povedlo prostě vyhrát, že Plzeň byla první. A že pak ty zápasy, prostě, které se jako nabalovaly na to, tak už tomu ty kluci věřili a už to jelo. Jo? Ale říkám, my nemůžeme být spokojení ze sérií 4 nebo 5 zápasů, ale my těch zápasů třeba musíme třeba 13. Pak se třeba může stát, že člověk prohraje nebo jako remízuje. Ale ta síla, ta vnitřní síla musí být to, že ty hráči jdou na 150% koncentrovaný do každého zápasu a vyhrát. Když si to pak člověk jako, no se to taky mi nějaký trenér říkal jednou, že když si člověk jako zvykne vyhrávat, tak furt vyhrává, ale když si pak člověk zase prohrávat, že já jsem hrál i o sestup, tak vím, že to pak je hrozně těžký, když člověk prohraje třeba 4x, 5x, když si to teď vyhraju. Jo. A zase, když je člověk zvyklý prostě vyhrávat, tak taky to je říkat, prohrát, jako nemůže prohrát. Jo. A proto pak se dělají ty série dlouhý a zvládnou si to, že tomu hráči prostě věří, že funguje nějaký systém, že jim to funguje, že jim to tam padá, že jim to lepí. A to my potřebujeme prostě udělat. Pro nás podle mě byla trošku škoda, že ta liga končila, že bychom potřebovali odehrát ještě 3-4 kola. Ale já prostě věřím na to a myslím si, že i od toho ledna zase kluci budou pod takovým tlakem, že my musíme na sebe náročit v těch zápasech, ale v těch tréninkách. Jo, protože to si myslím, že jsme to říkali klukům v té sezóně, před tou sezónou, těm zkušeným, že oni musí být ty lídři tak, že když někdo o tom tréninku jakoby nepracuje a říká to někdy kolem, tak to ne, tak já říkám, musíte to říct jim. Myslím, to s Rosou jako říkali, musíte přijít k tomu hráči a říct, ale já chci, aby dělal tohle. A to není to, že bude na tebe jako naštvaný. To je to, že chce prostě vyhrát. Jo, a jestli si tady bude říkat jenom hezký věci, no tak to v životě nebude jako fungovat, protože ty nejlepší hráči, když se člověk podívá, mám rád třeba Jordana, jestli jste viděli ten dokument, tak jim říkal ty nehezký věci, ale chtěl, protože chtěl vyhrávat. Já říkám, jestli my chceme vyhrávat, no tak vy si ty věci musíte říct jako mezi sebou. A nejenom to, že jdete jako na kafe a ty si hezky přihrává tam. Ne, ty neběhaj zpátky, ty se nevracíš, ty jako nemakáš. A to je základ toho. A tak se tvoří ten tým. To jsou podle mě lídři a týmoví hráči.
To je podle mě super point. Já si pamatuju, ještě když tady byl Bořek, tak v některých zápasech tam bylo, že tepal některý hráče, Vytíka, Víznera a další. A vím, že to bylo braný fanouškama, nebo aspoň některýma, hodně negativně, jako jestli na něj něco jako vylejvá, nebo že prostě jo. Takže myslím, že je super, že toto zaznělo, protože tohoto tam přece musí být, aby že ten hráč se to možná ani neuvědomuje v tu chvíli. Že on ten svůj výkon vidí jinak, než ho vidí někdo zkušený, kdo je o 10-15 starší. Že? Jo, tak zrovna Bořek, měli by to být vždycky samozřejmě, to musí mít hráč podložený těma výkonama. Ono, jako zase člověk nemůže tam někde vřískat, když hraje sám jako na prd, tak nemůže tam po někom křičet. Ale samozřejmě takovýhle hráči, to třeba se vrátíme i Láďa Krejčí, že jo, který to prostě má jako přirozený. A je hrozně těžký, my jsme tady taky nebudu říkat nějaký hráče, a snažíme se dostat do těch pozici toho lídrů, těch jako lídrů, aby oni to vzali na tom hřišti, jo, a nemají to v sobě. Ten Láďa to má třeba přirozeně. A taky vím, že nastoupil třeba někým se tam chyt hned, ale jenom proto, že chce vyhrát. Jo. A to já mám rád, že to není umělý. Jo, a to, že zase jestli mi jako někdo řekne, poznáš to, jestli to umělý, říkám, jo, poznám, protože ty hráče vidím každý na tom tréninku. A vidím je v těch zápasech. Takže vidím, jestli to umělý nebo to jako není. Ale musím říct, že v dnešní době, a my to hodně diskutujeme i s Brenem, i s Rosou, že v dnešní době hrozně najít takový ty typy těch jako lídrů. Dneska ty kluci prostě nejsou tak jako těch kluků dřív bylo takových individuálních daleko víc. A v dnešní době třeba vyskoutovanou vzít si hráče, každý říkám, tak nějakého kupte lídr, říkám, tak mi nějakého ukaž. České lize třeba. Který opravdu má potenciál, který má tu kvalitu a ještě do toho dokáže být jako osobnost, který to bude řídit. Jo. Dneska těch hráčů je hrozně moc málo. Takže za mě, já tady ty hráče mám hrozně rád a jsou hrozně cenný. Třeba nemusí být úplně nejlepší hráči, že by byli úplně top, ale budou furt ten výkon pojedu, jako že jsou super, ale jsou to lídři, kteří to dokážou organizovat a kteří ty hráče ostatní dokážou jako srovnat a namotivovat, což takový hráči, říkám, těch je hrozně moc málo. No. Třeba Láďa zrovna je ještě extrém, že u toho ještě dokáže dávat góly, jo. Což je samozřejmě pro nás bylo hrozný oslabení, že jsme ho neměli jako na jaře a teda teď, jo, na podzim, kecám. Takže to pro nás byla hrozná jako hrozný oslabení, jo. Takže doufejme, že se dá dokupy a my jsme potřebovali ještě takový dva k tomu. Lze ten lídr, dokážeš ho poznat, když s ním bereš nějaký pohovor, řešíš, jestli přijde? Já si myslím, že to je, že když si člověk, tak za prvý dostane nějaký, když si ho třeba někde děláš nějaký transfer, tak si samozřejmě zeptáš těch lidí kolem, tak ještě někdo řekne, hele, to je prostě lídr, ten to má v sobě. Tak ty trenéři, který ho vedli, nebo maséři, fyzia, který s těma klukama tráví hrozně moc toho času, tak to poznají. A samozřejmě, když si třeba člověk sedě třeba s Láďou, no tak to pozná hned. A myslím si, že to právě není o tom věku, že někdo říká, že to musí být 30-letý. No to není, protože třeba Pavlás a tady ten, kterému je 30, tak respektují toho Láďu, že je lídr. A každý ti řekne přirozeně, říká, jo, a on je přirozený lídr. Jo, není to něco umělého, že by to si to jako na sebe hrál. Všichni ty hráči jako respektují. Ale říkám, je to takhle hráče hrozně těžký najít. Hrozně. Že můžeš mít data a můžeš mít vyskoutu a můžeš se na ně jezdit dívat. No ale ten charakter a to, co je uvnitř, tak to jako nevyskoutuješ úplně, jako že by si řekl, vyloženě musíš to dostat to se od nějakých lidí kolem, který s těma hráčem jakoby jsou. Měl by být Láďa už připravený potom na jaro, nebo jaká je teďka prognóza, jestli se můžeme zeptat? Teď mě asi vidíte, jestli klepu všude, na hlavu, po zuby. Já doufám, že Láďa bude v lednu, že v lednu bude už ready, tak my se teď snažíme ještě prostě, aby si to tělo připravil tak, aby nepřišlo nějaké zranění buď svalu, anebo zad, takže teď pracuje ještě jako individuálně a v lednu by se měl zapojit, no, ale uvidíme. Já se modlím a pevně věřím, že jo, protože nám vlastně odešel Hanci, odešel Hložan a nebyl ještě Láďa, takže to vlastně byla taková ta osa a ty kluci se s tím museli rvát takhle sami, no. Když teďka v létě přišlo relativně hodně nových kluků, já vím, že to se ti trošku bude špatně hodnotit, že jsi tu taky nebyl předtím, ale jak velký to je zásah do týmu? Jako bylo to vidět, že si to chvilku musí sedat? No nebo... je tak velký. To je... Hele, když ti přijdu do týmu tři noví hráči a dáš je třeba do základu, tak je to obrovský zásah. Jako. Jo, a nás jich přišlo kolik nám, jestli to mám takhle z hlavy někde. Když počítáme na návraty zůstování, který tady zůstal, tak 8, jestli dobře. No 8 jenom nových a zůstání ještě 2, ještě takže kolem 10 nebo 11, říkám nevím přesně, okay. Tak řádově takhle. No, takže to je, ta obměna je obrovská. Jako. Jo, takže říkám, my bychom chtěli, aby se nám to povedlo ještě přivíst teď zimě a aby jsme byli nachystaní na to léto, protože v létě většinou
se hrajou ty nejdůležitější zápasy, a to jsou ty zápasy o poháry. A když pak člověk dělá ty velký zásahy v létě, tak je to zase to nějakou určitou dobu trvá, takže pokud by nám se to povedlo třeba teď zimy nějak třeba zvládnout, tak by to bylo super. Když takhle se zeptám třeba obecně na situaci brankářů, kterých máme relativně hodně, a velká, jako většina z nich tuší, že oni hrát nebudou v základu. Hmm. Je třeba i tvojí úlohou nějak tohleto jako s nima komunikovat, aby ty hráči prostě dobře pracovali, i když jsou v té pozici, jaký jsou třeba teďka, nebo to je něco mimo tvůj záběr? Ne, tak taky samozřejmě jsme v té kabině, takže samozřejmě já se snažím ten svůj čas rozmělnit mezi všechny tak nějak podobně. Samozřejmě z některá naturálně člověk stráví víc s těma staršíma, s Pavlasem, s těma, který probírá ty věci a který řídí tu kabinu. Ale samozřejmě jo, tak samozřejmě se snažím s nima prohodit slovo, oni ví, jaká ta situace je. Vlastně Florinovi to bylo řečený už vlastně na začátku té přípravy, že si může hledat angažma. Nenašel si, takže tady je, trénuje jako normálně, no a pak i vlastně trenér od začátku říkal, že bych chtěl přivést golmana, takže kluci věděli, jaká ta situace potom bude. Pro Domina to bylo asi úplně jako nejtěžší, protože byl v pozici té jedničky, Vodlis přišel z hostování. Samozřejmě to pro něj je těžký, ale já nevidím jediný problém, že ty kluci, že by nepracovali, nebo nevidím, že by dělali nějaký problémy, nebo že by nechtěli trénovat, nebo že by narušovali. Zažil jsem to v hodně klubech, že to tak bylo, ale tady tomu tak není. Teď mi došlo, ty jsi vlastně Vojtu Orla zažil ještě Budějovicích, že? Když tam na hostování ze Sparty. No, ale já už jsem hrál. Jasný, to už jsi byl v té manažerské pozici. Jo, my jsme tam byli spolu. Tam tehdy si pamatuju, že bylo trošku nejistý, jestli přišel na hostování, nebo jestli to je přestup, nebo takhle. Já si pamatuju, že... V Budějcích? No. Já si pamatuju, že on sám potom tehdy je to nějak vysvětlilo na Instagramu, že tam je na hostování se zpětným. Já jsem přicházel, on jsem přišel v létě, ale já jsem přišel někdy až v srpnu, nebo tak nějak, takže on už tam jako byl. Jo. To je jen tak podbočka, to jenom, že se bavíme o těch brankářích. Já bych se ještě ptal na jednu takovou zajímavou věc, já nevím, jestli to třeba takhle vnímáte, ale mezi fanoušky v party, obecně, takhle s obecním, tak dlouhodobě vždycky funguje někdo z hráčů jako z těch hromosvodčech problémů. To je všude. To je všude. Harry McQuire. No a teďka... Stává taky, no. No a teďka třeba, jedním z nich je David Pavelka. Je to něco, co vlastně třeba ty, když to asi vidíš, že takhle funguje, že to s tím hráčem konkrétně, nemusíme se bavit konkrétně o Davidu Pavelkovi, jo? Ale obecně, když někdo takhle, protože těch hráčů je i víc ve Spartě, třeba 2-3 by se dali jmenovat, ale nemusíme to říct konkrétně, tak jestli to je něco, co třeba ty, když to takhle vidíš, že to s tím hráčem probíráš, anebo jak nejlíp se k tomu dá potom přistoupit, protože to se k tomu hráči musí dostat, že jo? Zase jako nežijem v bublině. No, tak samozřejmě to asi dostane, myslím, že k Pavlasovi se to taky dostalo, ale myslím si, že od té doby, co přišel Brian, a co se vlastně Pavlas uzdravil, tak pro mě a nebo pro nás, pro ten realizační tým celý patří mezi jako nejlepší hráči, mezi klíčový hráče. A jestli mi někdo řekne, že ne, tak to se klidně můžu za to být, protože si myslím, že opravdu podává skvělý výkony. On není hráč, který bude dávat někde finální přihrávky, který bude, ale dělá opravdu tu černou práci, spojuje něco jako s tím Sádiu, proto říkám, když jsme pak přišli do toho systému ty 3-4-3, tak jim to hrozně sedlo, že nemuseli tvořit. A brát to na sebe, že oni nejsou tvořiví hráči, ale mají obrovské srdce a pracují a mají skvělou tu mezihru. Takže pro mě jako patřil mezi ty klíčoví hráče teď toho podzimu. A když bych se ještě zeptal teda jako na to, jestli když něco takového je, tak neřešili jste to vůbec, jakože třeba vidíme, že ty to vlastně schytáváš za nás všechny, tak... Neber si to tak. Teď vzpomínám si nějakou situaci, že bychom řešili nějak, nebo že by to on jako nějak prožíval zrovna Pavlas, nebo že by po něm šli. Já ani teda nevím, jestli po něm někdo, jestli po něm fanoušci šli. Já taky nejsem aktivní jako na sociálních sítích. A nemyslím si, že jsou ty hráči taky, jestli jsou sadomasochisti, tak si to možná přečtou jako některý. A jestli jsou chytrý, tak jako já jsem to zjistil v 17 letech, tak jsem to nečet. Samozřejmě si to dozví člověk o těch kamarádů, o těch známých, o té rodiny. Ty samozřejmě vždycky přijdou ta rodina a řeknou, hele, tam něco psali, říkám, hlavně mi to neříkej. takže asi jo, ale zase říkám, jako podle mě zrovna Pavlas je podle mě kluk, který jako ten tlak dokáže. Jako oni, podle mě, když ty kluci nedokážou tenhle ten tlak přijmout, tak to nemůžou hrát. A teď zase se budu k tomu Harry McQuarrie, co ten by měl dělat. Toho rozebírají všude, že jo, horem, dolem, jak je tragický a tohle, no a tak jako, já neříkám, že neudělá nějakou chybu, ale že by zase byl úplně tak šílený, když ho koupili za kolik milionů, jako Manchester, tak
Myslím si, že samozřejmě, ale souhlasím s tím, co tady říkáte, že vždycky v té Spartě nebo vždycky nějaký Hromosvata nebo nějaký hráč v repre, to byl třeba Pláš, že jo, taky pro mě jako úplně nelogický kapitán Bordo. Pro mě, když jsem hrál stopera, jeden z nejlepších záložníků z Rosu, který přede mnou hráli, vždycky chtěli balón a lidi tady mu prostě nakládali horem dolem, jo, takže vždycky to je takový nějaký hráč, a když to neustojím, tak na té úrovni hrát nemůže, no. Bohužel ten černý Petr vždycky jako na někoho padne, no. Tak to je. Co říkáš, když jsi zpět ve Spartě, že ty jsi vlastně, že byl jsi hráč, potom jsi šel, nebo hrál jsi ve Spartě, cizina, návrat do Čech, manažerská pozice, takže jsi Spartu vnímal trošku jinak a teď jsi v ní. Změnil se nějak tlak na hráče ve Spartě, na trenéry ve Spartě, když to vezmu napříč celýma těma, já nevím, 15, 20 rokama, když jsi tady vůbec začal hrát? Já co můžu říct, tak se hrozně změnili fanoušci. Já jsem z toho byl úplně v šoku. Já musím se přiznat. Jak to myslíš? Jako v dobrým. Aha. Jako já se pamatuju, že když jsme tady udělali třeba dva výsledky, tak tady hořel stadion skoro. A teď třeba co lidi převedli, jak se postavili kotly, kdy vlastně tam házeli, já jsem tam vlastně za fanouškama byl taky. Jsi se tě zeptat, kde jsem ti tam viděl. Jo, tak jsem se tam snažil jako nějakým způsobem říkat, říkám, že tady je náš golman jako, a že můžete zranit a že tady hážete ohněno a jako samozřejmě tam byly nějaký rozhovory. A ty lidi, co předváděli ty zápasy, že tady chodili 14, 13 tisíc jako, a jak fanděli, takže to jako pro mě byl asi úplně jakoby největší šok, dřív to tady také jako nebylo, tady chodilo, a já nevím, čím to je, jestli to je tou dobou, že to je víc v médiích a všechno, nás tady si pamatuju, třeba chodilo 8 tisíc, 9 tisíc, jo, a to jsme hráli o titul. Já si pamatuju, že se předával, promiň, se předával titul a přišlo třeba 10 tisíc lidí, předával pohár, nebylo vyprodáno. A teď chodí prostě třeba, že jo, 14, bylo nějaké 17 tisíc, takové věci, takže tohle to pro mě asi jako obrovská jako změna. A když jsme tam stáli ten poslední zápas doma, to bylo fanouškovi, myslím, s tím Slováckem. Slovácku. Jo. Byla ta noha? No. Jo, něco takového. Takže to jsem byl úplně v šoku, jako, takže to, jako mi šel mráz po zádech. Vlastně já jsem viděl, tam si šel ty a myslím, že šel i Brian Priske, že jo? Že Brian a Láďa tam byl, no, já jsem pak sbíhal taky role, no. Já jsem si říkal, že si vlastně, já chápu, že jste chtěli něco udělat, ale jestli vlastně tohle to je vůbec, jestli to je ten správný moment tam mít a něco se s nimi vysvětlat, že ty lidi se jako nechtěli bavit, že jo? No, tak nechtěli, ale tak jako já jsem spíš chtěl vidět, jako samozřejmě, že vím, že chtějí vyjádřit nějaké své emoce, ale jako, že tam je náš golman, že tam začnou hážet prostě světla, ten zápas jako narušej. Jak říkám, vám nejde o ten jako výsledek, já vím, že co, kdyby jsme třeba podávali 1-0, a byli jsme v nějakém tlaku, takový ten tlak úplně prostě přerušíte, takový, že tady házet začnete bez hlavy prostě házet a pak mi řeknou tam, ale my to nemáme proti kluku, my to máme proti vedení. Já říkám, tak si to věříte s vedením, tyhle. No tak jim to tam řekni, jako. A já říkám, že jste se jenom úplně pomátli, jako. Jste jenom blázni. Jo, a proto jsem líbila těch reakce těch fanoušků, prostě jak na to reagovalo, to pro mě bylo, to jsem snad ještě nikdy jako nezažil, no. Že by se takhle postavila jako většina stadionu proti té části, tak to bylo prostě skvělý. A vím, že tam byl nějaký problém, že jsou tam nějaký zákazy, to samozřejmě všechno chápu a emoce a nějaký takhle věci, ale podle mě tohleto, co převedli jako ta větší část toho jako stadionu, to pro mě klobouk dolů. No. Já se ještě dozeptám, vrátím se trošku zpátky k tomu tlaku na lidi ve Spartě, ať už to jsou hráči, trenérský štáb a tak dál. Jestli tohle se z tvýho pohledu změnilo, protože mně přijde, že se čím dál tím víc, a možná to je proto, že se čeká na titul dlouho, já nevím, ale nebo je to možná teď víc, jakoby, je to větší téma, víc o tom mluví, o té psychice všech nás ve společnosti hráčů a tak dál. A přijde mi, že se hodně mluví o tom, že ten tu Spartu nedává v hlavě, tenhle ten to neustál. Když se podíváš na trenéry, kteří tady byli v poslední době a jak začínali, s jakýma emocema a pak jak končili de facto jako spráskaný psy, tak to jako asi úplně nebude náhoda. Tak napadá ti třeba, čím tohle to je, jestli to je sociálníma sítěma, že to chodí víc lidí, nebo jestli ten tlak cítíš to, že se změnil, nebo že je pořád stejný. Tak já myslím, že ten tlak je furt stejný. Ten tam je jediný cíl, to je prostě vyhrát v každém zápase. A samozřejmě, čím se ta doba prohlubuje toho, že není ten titul, tak samozřejmě ta negace, jak na sociálních sítích, tak v médiích všude stoupá. Ty lidi, kteří můžou, tak si to ještě samozřejmě jako do toho píchnou, ještě to podrejou a samozřejmě to tak je, no. Jako nevím, co bych tomu víc řekl, je to prostě obrovský tlak, ale jako nemyslím si, že by ten tlak byl větší anebo menší, je furt stejný. Akorát ta masa toho, že jsou ty sociální sítě a víc těch novin a toho, tak ty lidi k tomu mají daleko větší přístup a dneska není nic lehčího, než se
přihlásit pod nějakým heslem a napsat tam cokoliv. Hmm. A pak se třeba může potkat toho člověka, ten se s vámi udělá jako fotku, bude rád, že ji má, ale přitom vás bude hejtovat všude. Jo. Takže myslím si, že dneska jako napsat svůj názor, vyjádřit se anonymně je hrozně jednoduchý. Hmm. Ještě když jsme se vrátili, zase skáču pro mě vládě a skáču z jednoho tématu do druhého, ale jenom když jsme se byli těch fanoušcích, tak ty jsi byl jsi v Turecku, zažil jsi nějakou hodně vypjatou situaci s fanouškama. No, tak tohle je nic. To je odváreček. To je vždycky říkal, jako klukům říkám, kluci, jestli tomuhle říkáte tlak, tak co nejste připravený někam do pořádného klubu. Jako, no, tak to bylo úplný masakr. To já říkám, dokud si člověk nepřijde na ten stadion. Já jsem se tam byl, když jsem skončil, tak asi rok nebo dva roky potom jsem vzal syna na zápas nějaký se podívat. Tak když jsem tam pak stál, tak jsem z toho měl sám husinu. Jako. Když ta masa se postaví, tam nefandí, jako, že fandí 2000 lidí, tam opravdu je třeba z těch 40 pro ten stadion třeba 30 opravdu, nebo skáče prostě a fandí a tam je pak taková ta skupina, něco jako tady je kotel, tak tam je to čárši, se jmenuje, to je ten nejtvrdší, že jo, ty mají zrovna takovou specialitu, že tam stojí dva ty kontroly, když někdo dostatečně nepozbuze, tak ho z toho kotle jako vyhodí. Jo, takže a to jsou fanatici úplní a tady se jako by nedařilo, no tak to tam nestálo před tím třeba 100 nebo 200, tam stálo třeba 5000 jako. Hmm. Jo, a to pak bylo, to pak lítalo kamení všechno, myslím si v ochranku a zůstávat na tréninkových centrech a nevycházet ven a tam se to jako neodpouští. Tam to je prostě buď černá anebo bílá, tam není nic mezi. Jo, takže to, co jsem zažíval i já tady, když jsem třeba taky nás, samozřejmě jsem tady byl ve Spartě, taky se nedařilo, taky napadli autobus, tak to furt byl takový odváreček, jako to, co se dělo tam, tak to jako pro mě to je až jako za hranou, protože to nemá ze sportem nic společného, ale ten tlak byl stonásobně vyšší. Nedá se srovnat vůbec. Já bych se ještě zeptal, když takhle po půl roce, řekněme, bys zhodnotil tu svoji pozici, protože ta je nově vytvořená vlastně ve Spartě. Je něco, co myslíš, že by na té pozici se ještě mělo změnit, nebo jsi komfortní s tím přesně, jak je to usazený teďka v rámci fungování? Tak, jestli třeba si neříkáš, ještě bych chtěl dělat něco víc, chtěl bych třeba mít víc nevím, rozhodovacích pravomocí, nebo naopak někde bych něco nechtěl dělat, nebo já nevím, třeba nějaký dojmy z toho. Ne, tak. Tak samozřejmě já říkám, třeba tam dojde pak nějakým propojením, víc, že jsem tady furt na Strahově, tak třeba pak projde propojení s mládeží a s Bčkem, tak to mě spíš bavilo, protože mám rád prostě tu komunikaci a to, aby to fungovalo jako jeden celek. Tak možná uvidíme třeba v budoucnosti z toho, jestli se to nějak, jakoby, teď mám vyloženě to Ačko, tak samozřejmě moje náplň třeba skončí, já nevím, skončí tady kluci, tak jsem tady o hodinu a půl díl, ale už vlastně pak tu práci žádnou jakoby nemám. Jo, a třeba taky, když mám volno, tak si jdu na 19, ale není to můj kompetenci to, abych tady někomu něco říkal nebo něco tady řídil. Takže to možná třeba postupem času, že třeba až tady budu díl, ale jsem říkám, pro mě teď primárně to, aby fungovalo Ačko. A pak třeba postupem času třeba nějaký to propojení s tím Bčkem nebo takhle ty věci, protože samozřejmě jsou tady kluci pod námi hned dole, trénují vlastně, dá se říct, skoro ve stejný čas. Výjima těch zápasů, který hrajou třeba venku, takže mají jinak mají odpoledne ty tréninky. Ale jinak jako já jsem jako spokojený s tím, že ty názory, které řeknu, tak jsou braný. Protože samozřejmě, kdyby jsem tam řekl Rosovinou Brianovi nějaký názor a oni řekli, jo, Robi, tak si tam tak si vemu a budu doma radši s dětma chodit hrát tenis. Takže asi to. A samozřejmě se to furt nějak jako vychytává, furt člověk ještě jakoby si třeba komunikat třeba ty lidi, kteří samozřejmě jsou to fyzi jako maséři, tak samozřejmě mě znali nějak jako předtím z médií a jako hráče, ale neznali mě jako člověka, že samozřejmě člověk v nich objevuje i jako třeba ten osobní život, takhle ty věci, takže furt se to jako člověk, protože já mám vlastně za úkoly to, aby to fungovalo tak, aby ty lidi fungovali, že máme tady nějaký cizince a já vím, jak to funguje, když je člověk jako cizinec jakoby venku. Zase to tady ty lidi, kteří tady třeba pracují, tak to v životě, takže neví, jak oni se tady cítí. Takže já se snažím kolikrát, taky to není jako jednoduchý, protože ty český lidi to vidí nějak, jak by to mělo být, a oni ten fotbal vidí, jak se dělá venku, taky nějak. A teď člověk je musí jakoby propojit, takže taky někdy kolikrát musím vysvětlovat, jak
jim, cizincům, našim klukům, jak jsou tady zvyklí pracovat a zase těm českým lidem tady, jak oni jsou zvyklí pracovat. Takže taky to nikdy není jednoduché, aby jsme se dostali na stranu jakoby notu, ale myslím si, že je to jako lepší a lepší. No. Protože samozřejmě z začátku ty první měsíc, dva se každý snaží jako být jako perfektní, že jo, aby to tak jako všechno fungovalo. Ale pak, jako když jsi už tam dva měsíce, tři a teď máš nějaký stresovou situaci nějakou a zápas, teď se to tam jako by nepovede. Já vždycky říkám, že se lidi odkopou úplně nejvíc, když se nedaří. Jo, protože když se daří, tak to všichni úspěvy od toho, tohle. Ale já říkám, vždycky, když se jako nedaří, tak tam poznáš ten charakter, jestli se někdo umí. A to je u hráčů úplně stejný. Že když se daří, tak vidíš se všichni úsměvy, všichni já chci hrát tohle. No ale pak, když to spadne takhle, tak pak člověk uvidí ty charaktery a ty hráče, který, jako, jak se říká, mají ty koule prostě a jdou na to. A to já říkám to vždycky Rosovi, říkám to i Brianovi, charakterní hráči nám pomůžou vyhrát titul. Ne hráči, který umí hrát jenom, když se vyhrajou zápasy, anebo nechci někoho urazit, ale vyhraješ doma 3-0, každý se bude tady klepat po ramenu, jak to bylo super, ale takový ty hráči, kteří jdou do té Plzně, který pak jedou na venkovní zápas do Slovácka, který jedou na těžký zápas třeba do Budějic, když tam potřebuješ vyhrát, a takový hráči přijdou a ukážou tam koule. To jsou pro mě charakterní hráči, a nebo když se třeba dva zápasy nepovedou a jdou znovu do toho jako na 100%. Jo, a ne takový ty, že třeba já se nemůžu tady, já nemůžu tamhle to. To samé je i ty lidi v tom realizačním týmu. Vždycky ty lidi by měli být prostě charakterní. Je základ toho, aby to fungovalo. Když nejsou, není šance, podle mě. Kolik času je potřeba, abyste odhadli tady, kolik, jestli hráč prostě má ten charakter, který potřebujete, je to třeba půl rok, rok, dva roky? Za mě rok. Za mě to, asi by se nemělo říkat přesně, kam, samozřejmě tam někdo má tu dobu jako delší, ale podle mě by neměla být taková dlouhá prodleva a není na to podle mě čas, aby klub, jako je Sparta, přivel hráče, dával mu 3 roky na to, jestli se rozkouká. Může to být nějakého jako mladého kluka, který samozřejmě přijde v 18, v 17 letech a projde si třeba nějakým hostování, což je samozřejmě jiný. A jestli přijde hráč jako do základu nebo hráč, který by měl okamžitě posílit a neprosadí se do roka, tak podle mě nemá ve Spartě šanci, no, protože rok už je doba, kdy už by se měl nějakým způsobem projevit. Jsou nějaký jazykový bariéry, co se týká českých hráčů, že třeba musíte učit anglicky, nebo to není už dnešní doba? Já si myslím, že takových 80-90% vím, že tam jsou třeba 2-3 kluci, kteří mají trošičku jako problém, kterým, když se třeba něco probírá, tak se jim to musí třeba ještě jako zopakovat. Mm-hmm. Ale víceméně ty kluci dneska už, jako musím říct, že umějí, daleko větší mají problém jako mluvit, než poslouchat, že Brian si myslím, že má super angličtinu a hlavně ty meetingy nejsou tak jako dlouhý a hlavně na těch videích jako je těžký to, teda není to těžký jako rozpoznat, co po nich jako by chce nebo nechce. A já říkám, kdyby tady byl asi anglický trenér nebo skotský trenér, no tak máme tady jednoho skoťáka a analytika, no tak to je docela zážitek. To je hodně těžký rozpoznat i pro nás, co relativně umíme anglicky, ale Brian si myslím, že má tu angličtinu super a i ty asistenti, takže v tom mě se také na to spousta lidí ptalo, jako říká, no a co, když tomu, jako oni tomu jako nerozumí, že tady si nepovedli nějaký zápas, jiné řekli, no to oni tomu nerozumí. Takhle klasicky český tady to tady vypálili, říkám, a ty to víš, že tam seš? No ne, no tak jako, ale tak jako to je jasný, ne, tak tomu asi nerozumí, říkám, oni tomu rozumějí, ale to si to má s tím společného. A když ne, tak se zeptají a nebo my jim to řekneme, že jo, to není, v tom není absolutně problém, ale nemyslím si, že by v tom byl nějaký zásadní problém. Ještě něco třeba z toho pohledu, co jsme neprobrali Tomáši, nebo něco, co by mělo zaznít? Nebo co bys chtěl zkázat třeba fanoušku? Nebo třeba takhle. Tak ne, tak asi spíš těm fanouškům bych chtěl zkázat, že aby byli takový, jaký byli teď na podzim, protože to bylo pro mě, jak říkám, jsem se vrátil, tak ten dojem z nich byl úžasný. Musím se přiznat, teď to neříkám o to, aby jsem se mi jako zalíbil, anebo ne, ale prostě věřím tomu, že vím, že na to hrozně čekají. Znám hrozně těch Spartanů, jsem sám velký Spartan, taťka je velký Spartan a znám spousta těch lidí v okolí, který tomu věří, který věří té cestě. A já prostě věřím tomu, že my jim ten úspěch doneseme, že my ho přineseme, ten titul. Ale vím, že to nebude hned. Vím, že to nebude, že aby jsme přišli prostě a za 2 měsíce najednou tady všechno budeme jakoby válcovat, že tady je nějaká ta cesta. Ale vím, že oni té cestě věří, protože kdyby té cestě nevěřili, no tak nám už po 8. kole zapálili jako stadion. Takže já bych jim chtěl prostě vzkázat, aby tomu věřili dál, aby chodili tak v hojným počtu. A
já se vždycky říkám, že každý klub si v té historii projde horším nebo lepším obdobím. My naštěstí si procházíme tím horším obdobím jenom tím výsledkovým, ale ne tím existenčním, protože spousta klubů existenčně strádala a třeba šla do druhé, třetí ligy, což v našem případě určitě není, takže vím, že k Danielovi Křetinskému má spousta lidí hrozně jako výhrady, ale myslím si, že kdyby tady ten člověk tady nebyl, tak nevím, kde je dneska Česká liga, protože myslím si, že pomáhá nejenom Spartě, ale hodně klubům kolem. Ale věřím tomu prostě, že ten cíl máme společný a že to zvládneme, že ta cesta je prostě správná. Takže já bych jim chtěl popřát hlavně, nevím, kdy to vyjde, podcast. Zítra. Takže krásný Vánoce. Podle toho, jaká bude zácpa na naší spojce. Krásný Vánoce bych chtěl přihlát svátky, aby si je všichni užili, protože to jsou pro mě nejkrásnější svátky a už se mi taky povedlo, že jsem těch pár svátků musel na Štědrý den hrát, takže to pro mě bylo úplně to nejhorší, co mohlo být. A chtěl bych nám všem Spartanům popřát do roku 23, aby jsme získali titul, anebo aby jsme získali nějakou trofej a titul přivezli co v nejbližší době. Tak to byla skvělá tečka. Děkujeme moc. Taky díky moc za pozvání. Tak, to byl poslední podcast letošního roku z naší produkce. My bychom se s vámi chtěli s Honzou rozloučit i takhle ještě jednou a popřát vám všechno nejlepší do nového roku. Současně jsme chtěli ještě připomenout, že dohráváme Saska Fantasy, kde nám chybí ještě dvě kola na mistrovství světa. My jsme ambiciozně chtěli zabojovat o první příčky. Já jsem teďka někde řádově mezi 50. a 60. místem v našem žebříčku. Honza je kousek přede mnou, tak pojďte to ještě taky zkusit dohrát s námi a uvidíme, no. Já bych ty ceny chtěl. Přesně tak, nezapomeňte, že vítězství je to dlouhodobá soutěž celé mistrovství světa, čili vlastně až ten, co bude, nebo ti, co budou v top 12 na konci po skončení, tak ti dostanou každý po 300 od Sazky. Dobrá, tak ještě jednou děkujeme za vaši přízeň a doufám, že i příští rok budete našimi pravidelnými posluchači. Mějte se krásně. Mějte se krásně, hezký Vánoce.